Čus. Je pátek 11.6.2021 a my se tady blížíme do přírodní rezervace Milská Stráň, kde má být údajně jedno z největších nalezišť stavače nachovýho. Ten přístup tam zatím není moc jasný. Tady takhle pod náma je nějaký hanen kam dolů, který musíme nějak sejít. To je chmelnice a tady se blíží Botanicus J.K. Křivinkus. Teda cesta ze zhora samozřejmě nefungovala, funguje akorát cesta ze spoda. Akorát teda máme tady jednoho stavače nachovýho, tady toho krasavce. Ale to je zatím jediný, který je tady jaký chillej. Tady ten už je trochu méně chillejší. A pak tady máme chlapce a ty už jsou za zenitem. Kde je stín? Tak ještě jsou docela v kondici, se dalo říct. Ale už taky jim to moc, ale to je jeden krasavec. Stavač nachový krásný. A tady je jeden gigant takovýhle. Ten je tady hlavní alfa samec. Ten tady stojí takových půl metru minimálně, 60 čísel. Obe, co to je? A jaký vstavače? Vstavač nachový. Tady je vidět charakter strání umyle. Jsme to hledali tamhle nahoře, ten přístup, to byla úplná blbost. Jsem přečet návod k použití, musí se jít ze spoda zkrátka. Tady už je normálně regulární pěšina. Ale máme tady zlatou hodinku, je to tady fakt jako suprisimo. Nádherka. To je cedule ještě. No a tady je pacient. A tady chce na koně. Ty chceš na koně? Ty nemáš nohy? Aha, já si myslel, že máš nohy.